Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám na Věšteckém polštáři. Mám tady už připravené hvězdné poselství, které je k dostání na The Gamecrafter, pokud byste měli zájem o tyto kartičky. A tady se podíváme na to, o čem sníme a jak s těmi informacemi naložit. Tak, já si tady vytáhnu nějaké kartičky. A uvidíme. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš. Takže to máme první informaci ke snům, které se vám mohly v poslední době zdát, a ve kterých se může právě objevovat tohleto téma. Že jste za něco trestáni neustále, dokonce, dokola, možná i dokonce, možná, že to trestání je opravdu důsledné. A tam jako kdyby se poukazovalo na to, že nemáte zpracované téma viny ve svém životě, že tam cítíte vždycky jako vinu za své rozhodnutí, které uděláte. No ale když pochopíte jednu důležitou věc, že ač se rozhodnete, jak se rozhodnete, vždycky se rozhodnete vlastně špatně, že tím můžete rozpustit tu vinu, že ať se rozhodnete, jak se rozhodnete, vždycky to bude špatně a proto si můžete rozhodnout jakkoliv dle své svobodné vůle a úlevu vám může přinést také to uvědomění, že i chybné rozhodnutí je vaše rozhodnutí a tudíž vaše svobodné rozhodnutí. A také mi tam ještě chodí, že rozhodnout se stejně jako předtím může být vlastně osvobozující. Že se rozhoduju znovu pro to samé, co už mám. V tom je velká úleva. A druhá karta ukazuje poselství do boje, co znamená, že tam nemám mít takovou měkkou energii. Já se vlastně jako nemám vzdát, protože když nás někdo neustále trestá za to, co děláme v našich snech, tak nám to může pomyslně brát energii k tomu, abychom udělali další jako svůj praktický krok v životě, a to poselství je jiné, že vlastně se máme postavit té energii. Jo? Že vlastně ne proti tomu trestajícímu, to ne, ten trestající v tom snu nám jenom přichází poukázat, jakože nejsme schopni dělat nějaký vnitřní konzistentní rozhodnutí nezakládající se na vině, ale mám bojovat vlastně s tím pocitem té viny. Já s ním musím zapracovat, já to zvládnu, já to dokážu. Jako další tady máme kartu potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou. A ta karta relativizuje, jo, tuhletu informaci. Nepotřebujete. V podstatě ta karta říká, že ten člověk, kterého vy tam chcete mít, má vynahrazovat nějaký nedostatek sil ve vašem životě. Možná se bojíte právě udělat ten svůj vlastní krok a ten životní bratr a takové to odvolávání se na něj je vlastně nedostatkem vaší vnitřní síly. Já neříkám, že v určitých momentech to je dobrý. To není jako, že bych vám říkal, zbavte se takových lidí, to v žádném případě. Je to spíš myšleno tak, že pokud ho cítíte, jako že ho potřebujete, jo, že tam nikdo takový není, ale vlastně byste ho tam rádi měli. Ale v čem by byla ta úleva? V tom, že si o tom s ním pohovoříte, v tom, že vám řekne svůj názor, stejně byste rozhodnutí udělali sami, jo, jaký byste chtěli. Takže v každém případě rozhodnutí, který uděláte, je vaše rozhodnutí, postavit se za něj můžete. Necítím, že by se tam měli tím něco dokazovat, že tam máte být ve vnitřním klidu. A tím, že vlastně budete dělat svoje vlastní rozhodnutí, tak tím vy v tom získáte větší jistotu. Samozřejmě, že to první rozhodnutí osvobozené od té viny ve vás může vyvolat určitý pocit nejistoty, co teď bude dál a jak. Ale čím častěji budete dělat svá rozhodnutí, svá vlastní, sami za sebe, tak tím méně budete potřebovat na životní cestě toho bratra. Já neříkám, že se to změní za týden, možná se to změní za 7 let, ale v každém případě je to nějaká cesta vnitřního uvědomění. No a jako další poselství, tady máme sny ti berou sílu.
Ale tady to není myšleno, že tyto sny, které se vám zdají, vám berou sílu, ale takové sny, které jsou pro vás teď nereálné nebo nedosažitelné nějakým způsobem. A vy byste měli vlastně se zaměřit na to tady a teď. Jo, že jestli máte dělat nějaký praktický kroky, tak jsou to praktický kroky spojený s tou přítomností. Jo? Rozhodně tady ta karta neříká běž a uskuteční svůj velký sen. Ne. Uskuteční nějaký nejdřív svůj menší sen. Nauč se v něm stát na těch svých nohou a nauč se v něm jaký to je se v tom pohybovat. Jakože si budete moct připadat třeba i jako slon v tom porcelánu, ty první pokusy. No a až budete v tom cítit jistotu, tak udělejte další jakoby krok k nějakému osvobození, ale rozhodně postupujte pomalu. Ty sny ti berou sílu, ještě také říká, že máte sen, který je obrovsky velký a mně chodí, že ten bratr na životní cestě by měl být takovou berličkou, jak se tomu snu dobrat. Jo, že vlastně na tu záležitost přilepíte nějakou energii jiného člověka. No a když s ním to budu dělat, tak se mi to bude dělat líp. A budete tam mít v tom nějakou část očekávání, že ten člověk tomu dá nějaký glanc nebo tomu dá něco, co tomu chybí. Ale pravda je právě jako opačná v tuhle tu chvíli. Aspoň takové je poselství tohoto pořadu. Já neříkám, že to platí ve všech případech, ale vy se zřejmě teď tuhle tu chvíli nekoukáte náhodou na ten pořad, takže a vy tuhle tu informaci máte mít. Já si dokážu představit, že snováte v hlavě nějaký plán, ale aby se v něm cítili líp, tak si říkáte, no a tenhle ten člověk, ten mi pomůže s tímhle a tam ten s tímhle. Ne, už je to jakoby špatně z hlediska toho rozkladu těch karet. Já se teď jenom podívám čistě na výsledek. Mrknutím oka nezískáš nic, to je to, jakože ty lidi by vám měli uspíšit to naplnění toho projektu. Jo. Ne, takže vlastně krok po kroku si jít za tím, co chci. A pak je tady informace. Potřebuješ ulehnout do hrobu? Jo, to je to, že to vzdám. No tak jako to je marný. Jako když ten člověk v tom nebude, tak jako co s tím mám já dělat? No tak to ne, tak to vzdávám. To je tahle energie. Potřebuješ ulehnout do hrobu. Nepotřebuješ ulehnout do hrobu. A stejně tak nepotřebuješ, aby někdo šel s tebou. Dělej kratší kroky a buď poctivý v tom, co děláš, nesnaž se získat výsledek během prvních pár měsíců, oddej se tomu, co děláš, moc nesni, měj na zřeteli ten svůj sen, ale jdi krok po kroku dál a uvidíš, jestli ten sen ti bude jakoby z hůry požehnaný. To, že je něco z hůry požehnanýho, ještě neznamená, že se vám to splní v rámci těch 7 kouzelných dnů, ale třeba v tom, že ta cesta se vám nebude uzavírat. To požehnání může být v tom, že vytrvalé půjdete svou cestičkou, budete si ji umetat krok po kroku a třeba za 8 let a zjistíte, ty jo, to jsem ušel takový kus cesty a tolik věcí jsem udělal. A to všechno zahrnuje ale i to požehnání. Jakože bez toho požehnání by se vám to nemuselo podařit. Ano, můžou se tam vyskytnout lidé, kteří vám s něčím pomůžou, můžou vám dát dočasnou podporu, můžou vám dát nápomocnou ruku, ale nebudou k tomu vázání od počátku. Budou tam proto, že tam sami chtějí být. Jo, takže to nevylučuje tu vysněnou vaši spolupráci s někým. Ale možná se nebude odehrávat tak, jak jste si původně představovali. Je v tom víc vaši vlastní odpovědnosti, jo, za to, co vlastně děláte, co plánujete, za čím jdete. A ty sny ukazují, že jste někde na počátku a máte teď dojem, že to nedopadne jako moc dobře. A ten dojem není jako, že to o tom tak smýšlíte nebo o tom tak mluvíte, ten dojem je spíš pocitový. Jakože spíš to je jako nějaká uložená energie uvnitř vás a ten sen vám to pouze vyjevuje. Tak já vám budu přát, abyste to osvobodili od té viny, aby se vám rozjelo to, co chcete a buďte v tom trpěliví, vytrvejte a já myslím, že za pár let to bude v kapse. To zní optimisticky. No ne. Mějte se krásně a na viděnou nebo naslyšenou zítra. Mějte se. Pa, pa. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál.
Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.